Kde jste byl včera, pane Máslo? A co jste tam dělal? Pane inspektore, já jsem nic neudělal. Celé dopoledne jsem byl v práci. Pracuju tady v hotelu jako vrátný. Včera jsme měli nové hosty a proto jsem měl moc práce. Odpoledne jsem byl u doktora. No a pak jsem byl s kamarády v hospodě. Dívali jsme se na fotbal. A večer jsem byl ve fitness centru a trénoval jsem. To je všechno. Já jsem ty diamanty fakt neukradl.